třeba angažovaností ze spodu. A konečně poslední věta. Přál bych si, aby byla demokracie nejenom tady, ale obecně obohacená prvky přímé demokracie. A sice přesně tam, kde to jde, a jsou spousta míst, kde to jde, to jsem říkal dřív, než přišel pan Obama. Ano, díky. Tak, parlamentní demokracie. Radniční, nebo nepatří radnici. Thank you.
zájmových skupin. A můžeme tomu říkat třeba elitní demokracie, protože máme pocit, že jsme samozřejmě spojili elity. A to je to, co tady také už zaznělo, ten projev občanského postoje není přeci jenom o tom, že jednou za 4 roky někam hodím nějaký lístek. Ale měl bych se starat, co se s tím místkem stalo, aby bylo tak, aby velmi záhy své poměnali toho. Vlastně řeč o zastupitelské přímé demokracii. Určitě té přímé demokracie je jednou z málo, ale to, co opakuje a bude se asi snažit prosazovat strana pana Okamury, může té přímé demokracii, že může to být pro ní bedlivá služba. To je velmi vzácný instrument, který se ale nesmí nadužívat. Nesmí prostě ztratit, a lidé v něj nesmí ztratit důvěru. Na Slovensku bylo 6 referend. Ani jednomu nepřišel dostatečný počet. No to je chyba těch kvor, ne? To znamená, že to je chyba těch lidí. Na Slovensku v tohle té době to troufne vyslat další referend. A u nás jsou případy, které jsou mimořádně působivé a jsou případy, které jsou naprosto nepochopitelné. To bylo referendum v Litvínově o tom, jestli těžební limity, tedy ta hluboká jáma, se má přiblížit až na 600 metrů k prvním domů pana Nového Sliči. A nepřiblížit tedy neplatné. Ale na druhé straně to je furt kolem dokola, ty jsi tam dám kvórum, že tam musí být 50% lidí, tak mi nepřijdou, ježiš, co řeší? Mimořádně působivé referendum v Plzni, kde se podařilo zabránit stavbě monstrózního pokrokodilátu na náměstí, takže musí se s tím hrozně opatrně a nesmí se to tak řešit. Ale je to nezastupitelný kolektiv zastupitelské demokracie, když se to správně tak takové byly odpovědi pana Vestu na otázky, jestli je parlamentarismus demokracií. Všechno se odvíjí od toho, že v podstatě jsou tady kvóra, které nastavili politici a pak se diví, že nepřišlo dostatečný počet lidí hlasovat, což je samozřejmě nesmysl. Takže takhle to vidí panelisté. A padá další dotaz. Já jsem se zeptal, jestli může už někdo říct spolu konečně přímě, ne jak pan Vráček, který byl v televizi zrovna, slyšel, jak to bylo s tím vystupovat. Jaká byla rola třeba Slovenské poslanecké události na podzim? Já můžu doložit, že Sovětský svaz v podstatě obětoval východní Evropu, aby zachránil sám sebe. Mě to bylo sám řekl, poradce Gorbačova, který tady byl před asi 12 let někde, byl první šachmatér, který říkal, mám se Sovětský svaz rozpadá pod nohama, každý den, aby se potřebovali zachránit, obětovali jsme východní Evropu a
A pátá taková ručka, že právě musí to tam nedomínit, že na Slovensku výhodu je trochu jiný, že na Slovensku si výhodu se právě, který má podporu Sovětského svazu a právě ten moment je jistná, protože to už tam jedno. Takže bych rád věděl, jaký je váš návrh do toho vlastně, abychom se tady nalekovali, nalekovali historii. A co se týká postavy Československé komunistické strany, jak jsme měli jiné, KSČM, KSČM, ta výjimečnost není proti východní Evropě vůbec daná. Naopak ve všech prvorodských zemích se už komunisté dostali do vlády. Ve situaci svýho, který byl členem výbora ministra jaroslavské vlády, a je to tedy ten nejmodnější polský prezident, který byl na konce Valdeců. Já myslím, že komunisté komunistace nebyl udělal do špatný věc, aby jenom viděl, aby ta historie se vypadala. To samý Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko. Komunisté se pouze Československu zachovali svůj název. Dobře, tak děkujeme. Ten dotaz naši, někteří pánové jste byli u Čehos, ale nevím, jestli byl těch věcí, ale tohle pohledně na ten první dotaz, jak to bylo, to jsem tady možná mohla vaše informace, kůzí z nich, ale dáme prostor. Otázka zněla, že by se mělo konečně otevřeně říct, jak to bylo v tom listopadu 89, jakou roli v tom sehrával Sovětský svaz. Já se z toho nikomu nechce příliš, no. Ten byl nejblíž, ano. Koordinační centrum Čelského dvora dole, tři patra pod ulicemi, první magice, sotva registroval, že se sešel, začal s Bušem na Maltě. My jsme prostě spoléhali na to, že situace ve světě se natolik změnila, sami jsme nevyvolali žádné jednání, ale dobře si pamatuji, že se do toho našeho stávu dostavili dva pánové, kteří se představili jako pracovníci ambasády SSR a ptali se, a my jsme seděli spolu, aby to nebylo tak, že s nimi jedná někdo separátně, ptali se, co za ní. Tak to bylo, no.